Já vás zdravím u dalšího knižního videa nakupovacího. Budu vám tady dneska ukazovat tady tyhle knížky. Oni jsou trochu těžší. A tady tohle video bude trochu special tím, že tady mám první spolupráci. A tu knížku vám tady hnedka ukážu jako první. Jedná se o takovou spolupráci toho typu, že mě sám autor oslovil, napsal a poslal knížku, která mu teďka onehdy vyšla. Takže není to taková ta spolupráce, že bych za tohle video dostala zaplaceno, abych to nějak uvedla na pravou míru, protože vím, že se to teďka hodně řeší. Já si myslím, že už se tady tohle knížku mohli zahlídnout na Instagramu, třeba u Ondry Mergla. A jiná se teda tady o tuhle knížku od Václava Dvořáka, Písečníci a bludný asteroid. A tady tuhle knížku už mám teda přečtenou a za chvilku půjdu točit právě, co se tady o téhle knížce myslím, takže se na to můžete co nejdřív těšit. Už když vidíte tu obálku, tak ta je fakt jako nádherná. V téhle knížce jsou teda skryty i ilustrace a tady tuhle knížku si vydal autor sám. Já jsem moc ráda, že mě oslovil, protože já teďka ty dětské knížky fakt jako můžu, asi víte teda proč. A četla jsem i dokonce nahlas, protože se to prej, když se to dělá, tak je to prej dobrý. Nebudu tady teďka mluvit o tom, teda, jak se ta knížka četla, nebo co v ní přesně bylo, ale půjde tady o sci-fi pro děti. Tedy přesně děti od 9 let. Já si myslím, že to tak nějak odpovídá, že určitě to ty děcka pochopí, protože já třeba jsem měla trošičku strach, že ta knížka na mě bude taková jako technická a nebyla by to fajn. Ona je teda taková docela i těžká, protože mně přijde, že má fakt i kvalitní papír, jde vidět, že jako autor si na téhle knížce opravdu dal záležet. A já ji už teďka můžu doporučit, ale určitě si počkejte na to video, který bude obsáhlejší. Jenom v rychlosti, bude se teda jednat o příběh na planetě Písečnice, nebude se to odehrávat na Zemi. Bude teda tady hlavně o Tomáše, který je ze sirotčince a ten teda bude téhle knížce třeba pátrat i potom, kdo jsou jeho rodiče, potom tam bude nějaký příběh, který se bude odehrát ve vesmíru. A je to opravdu zajímavá knížka, takže se těšte na video, co bude co nejdřív. Potom tady mám teda knížky, které jsem dostala, jedná se tady o tyhle, takže moc děkuju, protože to jsou ještě dárky jako k narozeninám. Jako první tady asi vezmu teda tuhle, kterou určitě všichni znáte, a je to Ten, kdo stojí v koutě. Musím říct, že teda jsem spokojená, že to je tahle obálka, protože když se na mě díváte, tak víte, že tady tuhle obálku mám ráda. A já tady tuhle knížku už jsem dokonce i přečetla, nebudu tady říkat teda zatím můj názor, i když já vždycky tomu mám takový jako sklony, protože mohli jste vidět sami, že u těch Písečníků už jsem tak nějak jako něco řekla. Mě by zajímalo, co si třeba představíte pod pojmem Ten, kdo stojí v koutě, co se vám jako představí. Já když jsem totiž tady tohle poprvé slyšela, tak jsem si představila nějaký jako velký násilí, že někoho prostě jako trestají, posílejí ho do kouta a že to bude hodně takový jako krvavý. Takže když jsem se potom teprve jako dozvěděla tehdy, o čem je tady tahle knížka, tak mě to překvapilo, ale jako milé. Tady se vlastně jedná o to, že když stojíte, dá se říct, v koutě, nejste úplně středem pozornosti, tak si všímáte různých věcí, které třeba ostatní lidi nevidí a když jim je potom sdělíte nebo se o ně podělíte, tak ty lidi jenom zírají, že jo. To je asi všechno tak jako, co bych k tomu názvu mohla říct já, z mýho pohledu. A půjde tady teda o kluka, který na střední škole bude poznávat sám sebe, bude poznávat holky a takový to dění právě, co na té střední škole jako se mění, je to prostě jinačí než ty předchozí ročníky, že jo, protože to i tělo se vyvíjí, duše se vyvíjí. A já si myslím, že tady tohle jako může hodně zajímat lidi právě v tom věku, aby třeba si uvědomili různé věci. Myslím si, že právě tohle je knížka takového toho typu, že pokaždý, když si ji přečtete v jinakším jako roce, tak vám na vás třeba jako zanechá něco jiného, nebo bude na vás působit prostě nějak jinak. Dále jsem dostala tady tuhle knížku, která má být podobná vlastně té dánské Hygge, nevím. Ani tady tohle nevím, jak se čte, ale tohle má být teda na švédský způsob, švédské slovo, rozebráno ze všech stran, co to znamená. Bude to teda podobný, jako jsem říkala tam tomu, takže tady jsou i krásné fotky, hrozně se na to těším. Budu číst asi teďka, protože bude taková uklidňující jako ta dánská. Tady tuhle knížku napsala Běloruska a jedná se o modlitbu za Černobyl. V téhle knížce se určitě dočtete co nejvíc o Černobylu, jak vlastně ta katastrofa vznikla, jaký byly následky a podobně. Na toho se docela těším, protože mě tady tohle docela zajímá a nevím o tom tolik, kolik jsem si myslela, že vím, takže se na to fakt jako těším a líbí se mi i ta obálka, protože je takový ten způsob, jak mám třeštíkovou. Tady tohle je takový látkový, ten zbytek už ta není tak hboučka jak třeštíková, ale taky se to dá. Já doufám, že teda bude fakt jako plná informací, protože jsem na to úplně nažhavená. A měla docela, myslím, dobrý hodnocení na databázi knih, tak
určitě bude dobrá. V tom se tady zapomněla ještě na jeden dárek a to je Dívka s jahodami. Tady tenhle název si pamatuju, že už jsem kdysi slyšela o téhle knížce něco někoho povídat, ale nedokázala jsem si vybavit hnedka ten příběh, když jsem tu knížku dostala do ruky. A tady tahle knížka se bude odehrávat v Norsku, což je moje oblíbená země nebo jedna z mých oblíbených severských zemí, protože prostě miluju sever. Půjde tady o příběh dívky, která právě sbírá jahody a pozuje malíři. A právě se dozví nějaké tajemství ohledně tajné lásky, tady toho malíře a dělá takovýho jako tajemníka. No, ale to se má nějak zvrtnout. No, teď jsem zjistila, že se mě úplně nějak pohl foťák, že jsem to natáčela od začátku úplně na prd, tak teďka už to snad bude lepší. A jenom bych asi ještě dodala, že tady tohle je psaný teda na rok 1893, takže i takovýto století, který mám ráda, takže opravdu mě to zajímá. V srpnu v Brně se konal takový ten bazárek pro pejsky od Irči z Knihánkova, který byl i loni, já nevím, jestli to dělala už i předtím, protože to jsem ještě neznala, ale koupila jsem si tam 3 knížky, jednu už jsem darovala a tady tyhle 2 vám teďka budu ukazovat. Jako první tady mám od severského autora Jo Nesba, já říkám, jestli se to říká nějak jinak, tak co s tím naděláte? A tady tohle teda není jeho klasická nějaká kriminálka nebo kriminální případ, ale půjde tady o příběh pro děti. Tady tahle knížka má mi teda i ilustrace a já jsem opravdu toho teďka úplně ujetá, takže jsem nad tím ani nějak moc nepřemýšlela a vzala jsem si ji, i když jsem jako moc nevěděla, co se tady v téhle knížce nějak ukrývá. Má tady jít o příběh, který mi trošku připomínal Grinche, ale jako přitom vlastně s tím jako to nemá nic společného. A bude tady totiž o chlápka, který jako koupil veškerý práva na Vánoce. Takže se tady tenhle svátek nebudu moc ani slavit, jedině když si budu kupovat dárky v jeho obchodech. A najde se někdo, kdo tady tohle bude řešit. Takže jako to si myslím, že by mohlo být zajímavý a neslyšela jsem na to nějaký špatný ohlasy, takže jsem zvědavá. Tyjo, a má to fakt velký písmo. To bude přečtený hnedka. Tady tuhle knížku jsem vlastně poprvé viděla hlavně u Míši Zrači knihu, která vlastně ji hodně propagovala a docela mě na ní nalákala. A když jsem si potom teda přečetla i o čem je, tak jsem si říkala, že tohle je teda jako fakt síla a že to bude určitě poutavý příběh, na který nikdy nezapomenu, až tady tuhle knížku přečtu. Tady tahle knížka bez šance má nám vykreslit příběh dětí, kteří jsou vlastně na světě jenom z jednoho jediného důvodu. A to proto, aby vlastně v určitým jejich věku se rozhodlo o tom, jestli budou dál žít, anebo půjdou pěkně rozdělit na orgány pro jinačí lidi. Což si myslím, že je fakt masakr. Já jsem tady o tomhle chtěla tady říct ještě o dost víc, ale myslím si, že ji už určitě znáte. A jako slyšela jsem na ní fakt jenom jako dobrý ohlasy. Je vidět, že už je teda jako čtená, ale mě to vůbec nevadí a jsem ráda, že jsem se k ní ještě dostala. Teďka vám tady ukážu kousek z antikvariátu a bylo to úplně náhodný, protože já teď tenhle antikvariát tady jako znám a byla jsem se párkrát podívat. A teďka jsem si říkala, že bych se mohla podívat trošičku víc na jednu knížku, což je Pán prstenů, Společenstvo prstenů, jenomže tady tuhle knížku tam neměli a měli jenom 3. díl, což je Návrat krále. Takže já jsem si pořídila 3. díl a čekám, že najdu ty další. Tady tahle verze, vy si jako budete ptát, proč jako musím mít tady zrovna tohle verzi, se mi líbí jako nejvíc, protože když se potom sundá z obalu, tak má takový hezký látkový obal. Tady tahle už je ta taková trošku jako jetá, já jsem si říkala, že bych třeba ji mohla trošičku nějak jako očistit, ještě teda nevím jak, takže si máte nějaký tipy, jak tady na tyhle obaly, který uvidíte za chvilku na záběru, nějak očistit, tak mi určitě napište. A já miluju prostě Pán prstenů. Kdo se na mě díváte delší dobu, tak víte, že jako jsou pohlcená těma příběhama. I když jsem viděla zatím jenom filmy, ale od Tolkiena jsem teda učetla Hobita. A 100% vím, že se mě budou líbit i ty knížky, co se týče Pán prstenů. Takže velký těšák. No a protože mám kolem sebe lidi, kteří mě poslouchají a kteří ví, co bych chtěla, tak jsem dostala dárek, prosím vás, k svátku. Ona se úplně zbláznila, je to od Barči, to je jako Beauty Bar Blog, se kterou jsem natáčela video. Jestli jste ho ještě neviděli, tak se určitě podívejte, dám vám tady takovou tu lištu, jak vám vyjede. A ona mě dala Pán prstenů, Společenstvo prstenů, akorát jiný vydání, chudera. Ona když mi to dala, tak já jsem byla úplně nadšená a potom tak jako říkám, tak v životě by mě nenapadlo, že opravdu tohle budu říkat, že mě vadí, že prostě první díl je jinačí vydání a třetí jinačí. Takže buď to dopadne tak, že teda budu sbírat Pán prstenů první díl a budu u těch vydání mít víc, anebo nevím, jako rozhodně ji nechci dávat pryč, protože je to dárek a je to Pán prstenů pro boha, jako
to nemůžu udělat. Ale aspoň vidíte, že tu sérii můžu začít číst, protože mám první díl, což jako se za to zasloužila právě ona. A jako fakt blázen, jako na svátek se tohle prostě nedává, nebo já na to nejsou zvyklá, my se dáváme prostě max čokoládu nebo kytku, nebo jenom popřejeme prostě SMS-ku. A ona tady tahle knížka totiž má taky ilustrace, tak jako tamto vydání, ale je to prostě jako jinačí, no ta vazba je prostě jiná a tak, no. A já jsem dokonce měla tady u téhle knížky v plánu, že bych možná poprvé sundala ty obaly jako vnější a že bych to měla jenom tak, protože vlastně, tyjo, ne, fakt, je ta a špinavá. To mělo nějaký hrozný čuně. A mám ji sehnanou. Jak mám toho Hobita totiž, tak oni jsou formátově úplně stejně a ještě k tomu je to jako podobná látka. Takže by to k sobě hezky pasovalo, když to bude vedle sebe. Magor. Trošičku. Mně nenapadlo, že tohle životě budu řešit, no nevadí. To byla poslední knížka tady na tohle video. Myslím si, že se v nejbližší době můžete třeba těšit na nějaký další, ale nebudu nic slibovat, protože už asi tady teda budeme mít toho dalšího člena rodinky a vůbec nevím, jak to bude vypadat, jak to budu stíhat všechno a podobně, takže uvidíme, no. Takže čau. A jedná se o Písečníky a bludný Holanďan. Já jsem to fakt řekla. Je se z těch Pirátů z Karibiku fakt úplně mimo. A půjde tady příběh o antikvariátu. Opravdu těžký. Magic is in the air. There ain't no science here, so come get your everything. Tonight.